Tento týden v ulici. Když už jsem ty sklepy vytopila, tak ať trošku pomůžu. Někdy nastanou chvíle, kdy nevěříte vlastním očím. Co s tebou máš vzťah? Prosím. Dívím se, že tebe tohle baví. Jak jste se cítila, když vám pachatel mířil pistolí přímo do obličeje? Vojta je adoptovaný. A proto je třeba své soukromí chránit před vetřelci. Čau! Já jsem ty paní v životě neviděl. Premiérové díly Ulice. Tento týden v 18.25 na Nově.